Podíváme se na Thomson MO5. Běžně vyráběné verze byly černé. Ta první měla čiklet klávesnici, dnes se takové dávají do notebooků, ale lidem zvyklým na klávesnice psacích strojů tehdy prostě nepřipadala dost klávesnicová, tak se začaly dodávat pozdější verze s takovýmihle mechanickými tlačítky. Bílá verze je speciální edice Michel Platini, což je francouzský fotbalista, který propagoval mikropočítače do domácností a do škol. Počítače téhle limitované edice se dodávaly v takovéhle sportovní tašce s portrétem Michela. Ale v podstatě kromě barvy se ničím od obyčejného MO5 neliší. Počítač má slot na kartridže, slot pro rozšiřující periferie, výstup na monitor, napájení a konektory pro kazeťák a připojení světelného pera. Při bližším pohledu je znát, že autor designu zřejmě počítal s nějakým dokovacím rozšířením. Ono takové opravdu existovalo. Nepoužívalo se ale moc a místo toho se rozmohla jiná řešení. Vložíme si kartridž s programem, abychom si předvedli funkci světelného pera. Zvolme barvu. Můžeme krásně rukou kreslit a psát. Ba i plnit plochy. Protože nebylo kam připojovat joysticky, rozmohla se nakonec takováhle krabička, která se sem připojila a kromě konektorů pro joysticky obsahovala i DAčko pro vylepšení zvuku. Nebo se sem dozadu dal připojit takovýhle mega bus, který obsahoval roztrojku sběrnice a už uvedené vylepšení konektory pro joysticky a i to zvukové DAčko, které se ve hrách používalo k zlepšení kvality zvuku, v podstatě k přehrávání krátkých samplů. A aby nezůstali uživatelé závislí na magnetofonu, dal se takhle připojit diskový řadič, ke kterému se připojovaly disketové jednotky z počátku 5/4, později takhle 3,5. Přes konektor, který byl kompatibilní s takovým tím mnohopinovým dynem na Atari ST. Takhle pak vypadá připojená disketová jednotka a ten komín, co nám kouká z konektoru pro kartridže, to je rozšíření paměti RAM na 64 kg. Disketovku sice můžeme nahradit gotekem, ale existuje takovýhle interface pro připojení micro SD karty. A z ní už se to pohodlněji nahrávají hry. Teď jediné, co u počítače chybí, je právě ten interface pro připojení joysticků a pro přehrávání samplíků. A máme nahranou hru. Jako Ghosting Goblins. A klasika na MO5.
Ale Eagle Door. Chargeman Ancours. My si nakoupíme u obchodníka. A vstoupíme do zámku. Židle. Otevřeme si dveře do vězení. Tady klíč. Vzali jsme klíč. To je klasická hra, která byla portovaná i na spoustu dalších platform.